Tak, jdu se podívat do oddělku na Vysočině, protože už si tvořím samozřejmě záložní. A tohle je příkrm minule dané, jak jsem o něm natáčel video. Jo. Takhle to vždycky ty včeličky pěkně vyberou, zůstane tam někde samozřejmě takhle suchý cukr, ale ten se potom jednoduše polije vodou a dá se vlastně novej. Jo, takže v tom nevidím nikdy žádný problém. Musím mrknout na včeličky, musím se podívat a už je začít kontrolovat, protože si chci vybrat mačičky z oddělku, který nechám přezimovat jako záložní. Jsou některý přesunutý tady z těch horních pater dolů, čili vím, že tam je méně letavek, takže budou slabší, ale oni postupně zesilijou, protože přesunuty byly v době, kdy jim to nemůže uškodit až tak. Takže, protože na zimu je už chci nechávat hlavně v dřevěných úlech, důvod je prostý, v zimě mě do těch styrodurových hodně utečí ptáci, takže chci tomu se snažit trošku zabránit. Některé asi zůstanou styroduru, ale vím, že pak mám problém, takže ty styrodury chci chránit. No, tady máme tu mateří mřížku, tak uděláme a podíváme se, jak to vypadá tady. No, na první pohled teda nic moc. Takže tady mám přelstvíčko, který bylo spojený ze dvou takových nepovedených oddělků. A v jednom jsem měl pocit, že matka, jsem to neviděla, byl tam plod. Ovšem vajíčka, já jsem zjistil posléze a to teďka, že ta matka bude špatná, že je vadná. Když se na to podíváte, tak je tady opravdu vadná matka. Takže tohle včelstvíčko vysypu, ale včely všechny zachrání. Já jsem vlastně udělal v minulosti krok ten, že jsem je spojil takhle. To byly dva malý pětirámkový. Jeden neměl matku určitě oddělek a druhý jsem měl pocit, že tam je, protože tam byly vajíčka v mateří kašičce, ale nečekal jsem, že to bude takhle vytažený do trubcokladných. Samozřejmě minule jsem to nečekal, jak jsem to spojoval do trubcokladných. Jo, prostě je to vidět. Je to opravdu škaredý, jo, není to ono, vůbec bych se nedivil, kdybych tady našel, no tady jsou náznaky matečníky, protože to oni ty včely dělají, jak zjistili, že ta matka je vadná, takže ještě se pojáme jenom, ale jinak je to určeno k vysypání. Tady to je pěkný rámek, ten jim tam dám dolů taky, tady nic, tady je co, no dívejte, jo, tady jsou naraženy matečníky a jsou v podstatě stavěny na trubčině, jo, to nebude mít nikdy úspěch takový matečník, jo, nebo na vadným plodu. To znamená, že, jo, to jsem si říkal, já teď udělám to, že vemu jeden tady ten silnější oddělek, který je dobrý, a vysypu všechny ty včely, čili v podstatě základ byly dva vadný malý oddělky, nepovedený, což samozřejmě v tom množství vždycky se stane, že máte vadný trubcokladný nebo jakýkoliv vadný, takže je to něco, co opravdu děje a ty nápravy jsou možný a jedna z nich je třeba tato. Tady jsem se pokusil, jak říkám, spojit, vytvořit včelstvíčko s dobrou matkou, bohužel i ta druhá byla špatně oplodněná. To znamená, teď udělám to, že všechny ty včely smetu pryč, prostě smetu, aby se museli vrátit, aby tam nebyla žádná trubcokladná včela. Vyberu tady nějaký pěkný rámky, které tady jsou se zásobama. Vrátím je tady do spodního nástavku a do horního nástavku dám kvalitní oddělek, který mám tady. Jo, protože se stane to, že tady ten kvalitní oddělek přijde o letavky, tím přesunem, ale já toho využiju, tím, že letavky budou tady. No a když se ty včely budou vracet do úlu, kde už bude matka se svou družinkou přesunutá s mladuškama, protože letavky tam nezůstanou, tak oni se spojí. Takže
Nehledě na to, že tyhle ty včely nemají evidentně matku, narážou matečník. Když to bylo nad mateřím hřiškou, tak dole nic není, takže žádný plod, takže matka tam stoprocentně žádná není. Takže druhý kolo je kdyby řešení tady toho problému, ale dá se říct, že tím zachráním ty včeličky. Jo? To první spojení to bylo takový, že jsem si říkal, uvidíme, ale tady tohle už bude takový, že posílím v podstatě tady ten oddělek, který stejně chci posunout dolů si do těch dřevěných úlů. Tak, jako nejdůležitější část bude vysypat ten úl, omect pořádně ty rámky, tak aby tam nezůstaly včeličky, a tímhletím způsobem vlastně přesunu pak oddělek. Vyberu jenom takový ty rámky, které se mi zdají jako pěkný, anebo které mají nějaký zásoby z toho úlu. Takový ty s tím vadným plodem tam vůbec samozřejmě dávat nebudu. A včely, než tu tam vložím, řádně ometu z těch rámků. Jo? To je taková moje zásada, ono to celkem funguje. Tady ukaž mám. Jo. Tak tady ometu taky. Jo, v podstatě základem je vždycky, to teď musím položit, ty včely pořádně omec, protože to nemusí být trubcokladná matka, to, co tam klade, to může být trubcokladná včela a těch může být prostě víc. Jak vidíte, pil, to by bylo škoda ty včely připravit o pil, takže ten jim tam krásně dám. Tady si vemu zdravý výkonný oddělek, nejdřív si ale ověřím, že to tak je. Takže si ho pěkně trošku prohlídnu, tady udělám vybraný přikrmení. To mají pěkně to mají připropolisovaný. No. Šup. Tak a tenhle zdravý, pěkný oddělek jsem chtěl stejně přesunout, takže toho využiju. A udělám to takhle. Tam je důležité, abych tam nenechal tu trubci moc, nebo ty trubcokladní včelky. Protože samozřejmě by došlo k tomu, že by zabili matku, ale oni si ochrání ta družinka tu novou. Tak, tady máme zásoby. Tak je dáme do novýho. Šup. Tady se podíváme dál. Tady už máme všude otevřený plot. Krásnej. Žádnej trubcokladnej. Matičku sice nevidím, ale je tady všude krásný otevřený plot. Jo, to je krásně vidět. No, rád bych matku viděl. Nevidíme. Poskládám jim to tak, jak to mají. Tak. A bude to nahoru samozřejmě, dáme takhle nahoru. Tak, tady mají krásný uzavřený plot a otevřený část. Hledám matku. Tady je zcela evidentně všechno úplně v pořádku. Tady si s tím vůbec nemusím lámat hlavu. Jediné, co bych rád viděl, tak matičku, ale i když ho neuvidím, tak se nic neděje. Tam jde spíš o to, že jsou zvědavej, ale chci vidět, ale jinak je vidět, že to tady opravdu všecko v pořádku. Tady nemám vůbec žádný důvod se obávat něčeho špatně, ten oddělek je naprosto luxusní. Klidný včeličky. Tak. Tady je další zaplodovaný rámek. Tyhle včeličky už aj budou rády, když půjdou do většího. Zcela evidentně.
krásně se rozplodovaly. Ta matka byla asi někde na tom otevřeném plodu, jsem ho musel přehlídnout. Tak. Opatrně zasuneme. Tak. No a tady ten poslední dám do spodního, který dám na stanoviště. Ten se sezal teď bokem, aby do něho nezalítávali zatím, aby pak zalítávali už do hotového. Se děláme si nahoru, není tady, tady by být neměla. Teda. Není. Není, není, není. Nebo ji nevidím. Tak. Jo, tenhle ten rámek poslední jejich dám senka. Tak. No, teďka to mám na stanoviště, spojím to bez mateřím hřišky, jenom tak, oni se budou vracet tam pouze létavky a budou nalítávat do toho spodního, tam dřív byla mateřím hřiška, takže se postupně spojou. Zase tady z toho původního se létavky, tady z toho létavky většinou ztratějí, protože se samozřejmě budou vracet na místo, kde byl úl a ten byl tam. Ano, je pravda, že při tom spojení dojde určitě částečně k nějakým ztrátám, oni musí si zvyknout, ale tady takhle tvrdě spojeno přes přesunem na jiné místo. Mám zkušenost, že to většinou je dobrý. Tak, uleček vrát se na místo a teďka tam dám tady ten oddělek. Matka podle chování chvilku jsem počkal, je 100% tady, takže to jsem chtěl. A teďka to tam přemístím, takže tady se vůbec nebojím, tam bylo pár včel, ten oddělek neměl matku původně, nebo ten v tom plemenáčů nebyli, protože by narazili matečníky nouzový, takže v půlce byly trubcokladní včely, v druhé půlce narazili matečník nouzový nebo matečníky na tou mateřím hřiškou, takže v podstatě teď se vracejí létavky do úlu, kde ucítějí feromon nové matky v horním nástavku, kde byl původně matečník a bude tam mít samozřejmě početnou družinu svých včelíček. Tak a protože i druhý oddělek oddělám, co tady nahoře byl, tak se včeličky nahoře nebudou mít kam vracet a budou muset se stejně vžebrat do úlu někde dole. Takže já totiž budu přesouvat i ten druhý. A co je podstatný teďka, tak tady tyhle ty včeličky, tak jako každý, je nutný krmit. Takže dám zpátky misku a dám příkrm. Jo, opět jednoduše cukr, který takhle zaliju vodou. A přikryju papírem, protože to není roztok a nemohli by to vybrat. Tak. To je vše. Tak, tím, že tady nahoře nezůstal žádnej úleček s otevřeným česnem a všechny mám záměrně takhle otočený, protože jsou prázdný úlečky už od oddělku, tak ty včely se nemůžou vracet na místo, protože i ten druhý, co tam byl, tam není. Ten přesunu taky dolů. Využiju té situace. Takže ty včely postupně se budou vžebrávat do úlu poblíž, což jsou úly jenom dole, a ty jejich úly budou vlastně pod nima, čili s velkou pravděpodobností si ten svůj úl některý najdou. Ale tak to prostě chodí při tom přesunu, že ty létavky se vždycky vracejou na místo, kde ten úl byl, to znamená, když se prodává oddělek a přesouváte ho do nějakých 3 kilometrů, tak ten nový majitel přijde vlastně o létavky. Oni se vracejou na to místo, kde ten úl původně byl a vlastně žebrávají se do úlů v okolí. To znamená, já když to dělám na stanovišti, tak se to snažím dělat přesně takhle, jak teď popisu. Tady jsem třeba využil zrovna to, že jsem ten oddělek spojil s jiným vadným, tím pádem zachráním včely a nějakým způsobem, protože on byl vadný jenom v tom, že neměl matku, jo? Že neměli matku. Takže nebyl nějak nemocný, to jenom zdůrazňu, když už říkám vadný. No a tím přesunem v podstatě jinam se ty původní včelky, co byly tam hoře, vracejí na místo. Ono je to tady i vidět, jak se tady sedají všude. A tím, že tady není už žádný úl, nemůžu se žebrat do žádného hned vedle, tak půjdou do nejbližšího. A to je vlastně ten jejich, anebo pak ten druhý, který přesunu taky dolů. Ty přesuny jsou nutný, leckdy to víme sami jako včelaři, musíme přesouvat, nedá se nic dělat, čili když už se to dělá, tak je dobrý na tom místě, pak kde ty včely byly, co nejvíc omezit jiný úly, nedávat tam jiný úl, anebo když ho tam dávám, tak ho tam dávám záměrně, aby se ty včely do něho vracely třeba
když vysypávám právě ty trubcokladny a chci to obnovit a dávám tam novou matku nebo nový plodový rámek a podobně. Čili tu vlastnost vlastně využívám, toho vracení se na místo, kde byl úl. Ale teďka je pro mě na škodu, takže teďka jsem tomu co nejvíc zamezil. Všechny horní úlečky otočený česna dovnitř, včelky se nemají kam vracet, čili jediná možnost, kam se budou žebrávat, tak je dole. No a tady to včelstvíčko, nádherný oddělek, krásně rozjetej, plný zaplodovaný. Matku jsem sice neviděl, protože jsem nechtěl tak až dlouho to prohlížet, ale určitě tam je. Má to krásně zaplodovaný zdravým plodem, uzavřeným, otevřeným, čili v této jenom pomůže, že jde do většího a rozšíří se a pomůžou i ty létavky, takže to bude pak zdravý, krásný včelstvo. A samozřejmě vždycky nezapomenout krmit, oddělky vždycky krmit.